Doufám, že jste se na nás těšili. Jsou tady další zprávičky. V říjnu přivítala naše škola na den otevřených dveří seniory. Pojďte se mnou podívat. Tak jaké máte pocity, když se po tolika letech vrátíte do školního prostředí? U mě to není po tolika letech, po 4. A navíc jsem tady tak často, že jsem skoro pořád jako doma. Používali jste při výuce nějaké pomůcky školní? No samozřejmě, ty se vždycky používaly, asi máte lepší teď, ale používali. A co byste vzkázala dnešním dětem? Dnešním dětem, že jim to trochu závidím tu dobu, jak oni teďko, jaký mají možnosti a i co se týče výuky, že o počítače, úžasné věci. Jo. Takže tak. Ale nebudu jim vzkazovat učit se v životě je všechno jinak. Vypadá, že to vypadá úplně jinak, že je to moderní, všechno máte předělaný, máte to i vybavený, ta vybavenost je. A co byste vzkázala dnešním dětem? Dnešním dětem, no to je dost těžká otázka. Trošku pokory, aby měli, aby byli i doma vedený od rodičů ke slušnosti a aby se před svými spolužáky nějak neholedbali, že mají tamhle ne Stuzexu, dneska ne Stuzexu, ale značkové zboží a vysmívají se potom ostatním, to se mi nelíbí. Jinak jo. Jo, já můžu se podívat. No, si pamatuju, jak jsme se učili číst. Ty mají podepsaný sešity, pracovní. A hlavně mají úplně jiný styl toho čtení. Já nevím, jestli jste učila v první třídě. No taky, ale já jsem tady učila na 2. stupni. No, ale oni se učí číst, jakoby, že nečtou po slabikách, ale čtou po písmenech. Je příšerný. Je to těžké. Opravdu to je příšerný. No. Jedině po slabikách. Určitě. Já jsem byla nedávno za babičkou mojí a řekla jsem, jestli mi dokáže poradit. A ona mi na to řekla, že nechápu, proč nám to takhle stěžují, že za ní to vůbec nebylo. Ne, a když to přišlo po těch slabikách, já to mám toho bráchu, že jo? Takže oni šlo jinak, to je blbost. Ale potom je těžké, když tam třeba to ti, tak přišlo to a ano. Proč vzniklo průvodcovství? Tak předmět průvodcovství vznikl trochu navzdory současnému globálnímu a multikulturnímu trendu. Vlastně z Evropy se stává jakoby takový tavící kotel, kde se všechny tradice, všechny historické zvyklosti vytaví a zbude z toho taková nic neříkající hmota. Naopak průvodcovství by mělo tyto tradice a památky vyzdvihovat a držet nad vodou v tomhle zrychleném informačním světě. Pokud máte nějaké nápady, pište na zsuzpravičky@seznam.cz. Naše spolužačka Míša Novotná hraje basketbal. Jaký to jde, jsme se přišli podívat.
Dobrý den, moje první otázka je, jak dlouho Míša dělá tenhle sport? Tak co je mi známo, protože já ji trénuju pouze teďko vlastně od září, tak co vím, tak rok a půl. Děkuji. A jaké jsou jí klady a zápory, co jde a co jí nejde? Tak rozhodně Míša je přínosem pro tohleto družstvo, protože do něj dává ohromnou bojovnost, je ohromně zarputilá, v obraně se snaží získat spoustu balónů. A co se týká těch záporů, tak určitě tam jsou nějaké mezery v technice hry. Je to způsobeno podle mýho názoru hlavně tím, že to hraje krátkou dobu a chybí jí ta minižákovská praxe a zkušenost. A možná by mě tady doplnil kolega, který Míšu zná déle. Já bych jenom zdůraznil, že Míša skutečně hraje rok a půl a v té ligové soutěži to není tolik znát. Právě dohání to tou zarputilostí a bojovností. Dobře, já vám děkuji za rozhovor. Nezapomeňte, že 3. prosince naší školu navštíví čert. Doufáme, že vás čert neodnese a že nás budete sledovat i nadále. Naschledanou.